Tento pořad vám přináší Exit 112, příjemná zastávka na D1 v polovině trasy mezi Prahou a Brnem. Coop jednota Humpolec. Coop, všechno dobré. A hotel Slavie Pelhřimov s nově otevřenou kinokavárnou. Káťa Kašparová, která vám doma vtip vyprávět nebude. Ovšem, také Káťa Kašparová, která se stará o to, aby si lidé dokázali poradit s novináři. A dokázali si poradit taky proti novinářům, tedy ten mediální trénink, aby člověk dokázal reagovat na úplný nesmysly, co si ti někteří na nás vymyslí. Co je základem toho mediálního tréninku? No tak já to mám pojatý tak, vy jste řekl strašně důležitou věc, proti novinářům. A já to naopak mám pojatý tak, že se snažím vysvětlit, že novinář je kamarád. I když je to tisíckrát bestie a největší nepřítel. Takže prostě pokud možno s nimi vycházet pozitivně, navazovat pozitivní vztahy, mít dobrý vztahy s médií a že pak se spousta věcí podaří mnohem s nás. Není dobrý bojovat s novináři, protože boj s médií je předem prohraný. To prostě nejde vyhrát, protože oni mají tu moc, oni teď myslím ti novináři, byť jsem sama novinář, oni mají tu moc a oni prostě napíšou to, co chtějí. A ideální je teda, když napíšou to, co chcete vy, když byste měl být vy můj klient. A to můžeme potom vyzkoušet. A ten, kdo mluví, tak ideální je samozřejmě, když napíšou to, co chcete, ale vy je k tomu nedonutíte, vy to musíte umět podat tak, aby oni to pochopili a vzali za svý a šířili to dál. Jinak řečeno, jestli to správně chápu, projdu-li mediálním tréninkem u Kateřiny Kašparové, měl bych dokázat přesvědčit novináře, že ho napadlo přesně to, co já chci. Spíš byste se měl naučit to říct tak, aby to ten novinář pochopil. Protože chudák novinář dnes a denně dělá milion věcí a každý den je odborník na něco jiného a musí se rychle zorientovat, musí to pochopit a musí to mět přežvejkat svým čtenářům, divákům a tak dále. A samozřejmě jinak to bude přežvejkávat čtenářům Blesku a jinak čtenářům literárních novin, pochopitelně. A tohle je strašně důležité si uvědomit. Takže, tak oni ty školení trvají třeba taky týden, takže jako těžký to tady teď probrat během 5 minut. Dobře, tak pojďme třeba jednu konkrétní věc, jo. Já si něco vymyslím, můžu? To fakt není domluvený, prosím vás, jo. Já jsem v šoku, co tady všechno se na mě hrde. Já myslím, jak budeme řešit kočičky, pejsky. No budeme. Proč jsem toho využil? My, když jsme si domlouvali dnešní večer, tak já jsem napsal, o čem si budeme povídat a Kateřina mi odpověděla, zeptejte se, na co chcete, já vám odpovím úplně na všechno. A já jsem lum. A to je přesně to, co bych chtěl naučit. Tak dejme tomu, jsem teď slavný politik. Jo? No to ještě nejste, protože jste ještě neprošel tím mým školením. Ne, pozor, jakože už jsem, ale jsem nevzdělaný slavný politik. Tady se smějou, ale náhodou já jsem dostala už pár lidí i do Senátu a tak, jako to se fakt nechci vytahovat. Ne, dobrý. Já jsem dostal pár lidí do Bohnice. Řekněme, že ještě nejste tak slavný, jako, jo? Dobře, že právě to máme jako udělat spolu. No jo, spoustu novinářů nezajímám, ale podařilo se mi omylem... Úplně jsem nějakým tunelem, když jsem byl sbírat houby, se ocitl v trezoru České národní banky a v příručním baťušku jsem odnesl asi 2,5 tuny českého národního pokladu. A teď bulvární tisk se o tom dozvěděl a zvoní mi telefon a kontaktoval mě nějaký novinář a obul se do mě. Jak se z toho šikovně vyvlíknout, anebo to co nejlépe zakamuflovat? To co, tohle je typická takzvaná krizovka, neboli krizová komunikace. Ano. To je hodně drahý teda, jo, mimochodem. Fakt? A nejhorší na tom je, že krizová komunikace jsou případy, které jsou strašně těžký, relativně dobře zaplacený a člověk se s tím vůbec nemůže chlubit, protože to musí dopadnout tak, že nikdo si ani nesmí všimnout, že tam někdo takový fungoval. Takže to mě vždycky hrozně jakoby zamrzí, že nemůžu říct, tohle byla kauza, kterou jsem dokázala jako zvládnout. Prostě nemůže, s tím se člověk nemůže chlubit. Jako.
Tady jde o to, že v téhle republice se všechno rozkecá. Mm-hmm. Takže... No jsme malí, že? Ideální... Tak kromě mě! Ideální je radši všechno říct na sebe sám. Mm-hmm. Jo, protože všichni se všechno dozvědí. Já vám řeknu příklad. V roce 92 to byla ještě Česká národní rada, tam jsem byla ještě za rozhlas, tehdy s Danem Takáčem, kterýho dodnes můžete vidět na český obrazovce, my jsme spolu začínali v rádiu. A tehdy se tam projednávala strašně tajná zpráva FBIS, neboli Federální bezpečnostní informační služby. A protože to byla strašně tajná zpráva, tak udělali to jednání uzavřený. Zapomněli přitom drobně, že ty mikrofony, do kterých tam mluvějí, tak všechny vedou do rozhlasového studia. Takže všichni novináři pochopitelně se shromáždili u nás v přízemí v rozhlasovém studiu, takže jsme to poslouchali v přímém přenosu. A když na závěr Dagmar Burešová, tehdy předsedající ČNR, řekla, že tuhle zprávu si poslanci mají vyzvednout ve dveřích XY ve třetím patře, tak musím říct to, že samozřejmě všichni jsme okamžitě letěli pro tu zprávu, že jo, jak poslanci, tak my novináři. A musím říct, že někteří poslanci si pro tu zprávu šli a už potkávali nás novináře, jak si neseme ofocenou kopii, pochopitelně. Tyhle ty strašně tajné zprávy. Takže to já vždycky uvádím jako příklad, že skutečně v téhle zemi se všechno rozkecá, všechno se tady dozví, všichni, dřív nebo později, že nemá cenu prostě lhát a něco zatajovat, protože to je prostě pitomost. Takže když teda to shrnu, to, co jste mi poradila v té mé kauze... Nelhat. Takže a naopak prozradit všechno dopředu. Tak radši jo. Bych to asi tak viděl, kdybych byl nějaký známý politik, takže bych předstoupil před občany. Směl se, to dobrý. Vážení občané, při své cestě jsem náhodou narazil na tunel, který zadotovala Evropská unie. Tento tunel byl postaven sice bez objednávky, ale zjistili jsme, že je výhodné tento tunel používat k dopravě místo dálnice D1, která je nejdelším schodištěm v Evropě. Tento tunel končí v České národní bance. Abyste se podívali, jak vlastně vypadá skutečné zahuštěné prázdno. Takže takhle nějak bych to měl. Výborně, a hlavně bych zdůraznila, že tam jste použil vtip, a to je strašně důležitý, protože musí jako být člověk i vtipnej, aby pobavil a tak, a všichni jsou spokojení potom. Krásko, když si něco takového vymyslím, obejmu 2-3 stromy, tak to bude v pořádku. Najednou. To já bych mohl najednou. Káťo, myslíte si, nebo takhle, jsou novináři, který, oni jsou paparazzi, já bych je trošku nazval parazitujícími zvěřátky na některých osobnostech. Dá se tomuhle bránit? No, takhle. Já si myslím, že v tom našem českém rybníku to funguje spíš tak, že drtivá většina těch, kteří tvrdí, jak je obtěžují paparazzi, tak jim naopak sami ještě dávají echo. Kdy budou, kde budou, jak budou a co budou dělat a proč to budou dělat. A hlavně, kde si je u toho můžou vyfotit. Říkám většina, neříkám, že úplně všichni, chraň Bůh. Jsou určitě lidi, kteří si skutečně chrání to soukromí. A zajímavý je, že ty lidi, kteří si chrání to soukromí, tak skutečně se o nich neví. Jako, jo, třeba... Langmajer, ten třeba skutečně se nebaví s novinářem a o něm se opravdu ví málo co. Bohužel je pravda, že občas si na něj tu a tam někdo něco vymyslí a to už je zase to pohádkářství. Vymyslí, prostě většina těch, co tvrdí, jak je to strašně obtěžuje, že je furt fotěj a že tohle, tak většinou jim dávají to echo sami. No. Protože já, když jsem se dávala a přišli tam takzvaný paparazzi, tak a byl to jeden z předních, takzvaných paparazzi fotografů, tak on za mnou přišel a řekl mi, prosím tě, nevadí ti, když si tě vyfotíme. Já říkám, ne, nevadí. On říká, my to teda vyfotíme jako tady za plotem, aby to vypadalo jako, že... Jo, a v pohodě jsme se domluvili. Já jsem jim to echo teda nedala, jo, tam tehdy volali z kuchyně nebo tohle, ale prostě je s nima normální domluva, s většinou. Jo. Jsme zkrátka lidi různé. Poslední otázka. Už? Se podívej, jak jsme se rozpovídali. Miskočka. Je, Miskočka. Tak končíme hezky. To je krásná otázka, moc za ní děkuju. Miskočka je charitativní akce, je to soutěž krásy koček pod heslem Máte doma kočku, nejkrásnější na světě, dokažte to, přihlaste do soutěže. Je to jedna velká charita a pořádám ji
zhruba jednou za rok, když prostě na to mám čas a seženu na to samozřejmě nějaký peníze, většinou svoje teda, protože v dnešní době sponsoring opravdu nefunguje. A součástí bývá umisťovací výstava koček z útulku a podobně. Ale Miskočka letos bude až na podzim. Já bych teď zmínila jinou záležitost, a sice veletrh For Pets, kde budeme dělat taky umisťovací výstavu koček z mnoha útulků po celé republice. Takže pokud budete mít cestu do Prahy a chtěli byste nějakou kočičku, tak na této umisťovačce, je to v půlce dubna v Praze, seženete. Kateřina Kašparová. Tento pořad vám přináší Exit 112, příjemná zastávka na D1 v polovině trasy mezi Prahou a Brnem. Coop jednota Humpolec. Coop, všechno dobré. A hotel Slavie Pelhřimov s nově otevřenou kinokavárnou.